Tak bych se chtěl vrátit ještě k minulému zápasu. Jakým způsobem jste s týmem vyhodnotil derby se Slaví? No tak já bezprostředně po zápase jsem hráčům poděkoval, protože jsme porazili velkého rivala našeho. Po dobrém výkonu v prvním poločase za ten druhý poločas samozřejmě, že byla kritika, že to si nemůžeme dovolit v tak důležitém a vypjatém zápase být tak pasivní, tak aby se nám to v příštích zápasech neopakovalo, že máme k tomu sklony, že víme, že v těch zápasech i venku jsme měli ty výkony dost rozdílné, takže stabilizovat výkon každého jednotlivce, tak aby věděli, že jenom poctivý výkonem budou mít i hráči sami místo v sestavě jasný, takže klasicky jsme si rozebrali ten zápas a vyhodnotili si ho a hned po skončení tady to hned jsme se už začali věnovat Mladý Boleslavi. Už během prvního poločasu v derby musel odstoupit ze hřiště Marek Matějovský. Jak to s ním vypadá? Jaká je šance, že by mohl nastoupit v Mladé Boleslavi, kde působil? Tak hned po zápase jsme udělali opatření, že Marek šel na rentgen, kde rentgen bude opakovat ještě teďka těsně před zápasem, aby jsme vyloučili jakoukoliv možnost tam nějaký zlomeniny, protože dostal ránu do palce a necítil nohu, tak proto odešel a měl to citelný dopad na naši hru. Jsme do toho zápasu ještě byli jiní hráči, byli v problémech, byl Erik Brabec, byl zraněný a Kamil Vacek, takže jsme to měli dost rozbitý a já pevně věřím, ale zase na druhou stranu, že se dají ty hráči dohromady a že v neděli nastoupí. Kvůli disciplinárnímu trestu bude chybět Tomáš Řepka, kvůli žlutým kartám Manuel Pamič. Vy sám hovoříte o problémech Ericha Brabce. Jak náročné je skládat obranou řadu před utkáním Mladé Boleslavy? Tak nejenom před Mladou Boleslavy, ale když vám vypadnou hráči, kteří jsou tam stabilně zabudovaní, tak je to vidět i na našich výkonech, že zabudování těch hráčů jiných, který by měli nahradit, tak trvá nějakou dobu, nicméně se s tím musíme vyrovnat a hráči, který je nahrazují, tak musí hrát velice zodpovědně a navázat na ty výkony svých kolegů. Přestože vy tým připravujete hlavně způsobem, jak by on měl hrát, jak on by se měl prezentovat, na co je potřeba dát si Mladé Boleslavi pozor, co je pro ten tým typické, jakým způsobem se připravit, jakým způsobem pracovat s týmem tak, aby byl připravený na všechny možné scénáře v tom nedělním utkání? Tak Mladá Boleslav doma prokazuje velkou sílu, že ukázali to i teďka v pohárovém zápase s Plzní, že jsou schopní hrát atraktivní, dobře organizovaný fotbal, útoční, takže mají vyváženou obranou a útočnou fázi, mají tam dobré individuality, které jsou schopni rozhodovat i zápas sami. Vepředu jsou velice nebezpeční, Chramosta s Kuličem, v záložní řadě pracovitý Opěla, který je motorem týmu, mají dobrýho golmana, obranu stopéry mají velice zkušení, kteří jsou hodně nebezpeční při standardních situacích, takže těch věcí je dost a není náhodou, že ty zápasy, které odehráli, tak je vynesli na místa, kde jsou a zůstali ještě v českém poháru, takže určitě jejich motivace obzvlášť proti nám bude velká a musíme si dát velký pozor, protože je to prostředí Mladé Boleslavi, kde hrajeme, tak není úplně přátelský pro nás, ale to je skoro všude, takže musíme být připraveni na všechno. Díky.